Dobrý den, zdraví vás Alžběta Hlásková, metodička pro oblast pěstounské péče na přechodnou dobu v dobré rodině. Ráda bych se s vámi podívala na téma lhůt v pěstounské péči na přechodnou dobu, protože to je téma, které je velmi důležité umět uchopit. Kam může dítě odejít z přechodné pěstounské péče? Buď zpátky do péče rodičů, nebo do původní rodiny, ale k jiné blízké osobě, k dědečkovi, k tetě, babičce a podobně, nebo může jít do osvojení, anebo do dlouhodobé pěstounské péče. Pojďme se podívat, jak se k těmto řešením ale dopracujeme. Pojďme se podívat i na to, jak umět s předstihem odhadnout scénář, aby děti v přechodné pěstounské péči nečekaly zbytečně dlouho. Začneme bodem 0. Není to věk dítěte, ale je to datum, od kdy je dítě svěřeno soudem do pěstounské péče na přechodnou dobu rychlým předběžným opatřením. První otázka, kterou je dobré vyřešit, je otázka toho, zda OSPOD poučil rodiče o důsledcích nezájmu. Zda tedy rodiče vědí, že v případě, že o dítě nebudou projevovat zájem, může dojít na základě pozdějšího rozhodnutí soudu k tomu, že dítě se dostane do osvojení i bez jejich souhlasu. Tato lhůta nijak rodičům nekrátí jejich možnost, aby se k dítěti dostali. Je to čistě pro jistotu, aby v případě, že rodič nebude spolupracovat s OSPODem, tak soud mohl rozhodnout, protože rodič skutečně věděl o svých právech. Nepočítá se tady tedy s tím, což běžně platí v jiných částech našeho zákona, že by neznalost zákona neomlouvala. Pak si klademe otázku, chce rodič pečovat o dítě? Pokud ano, má 3měsíční lhůtu na to, aby svůj zájem o svěření dítěte zpátky do své péče prokázal. Když projevuje rodič v danou dobu o dítě zájem, chodí ho navštěvovat, zajímá se o to, jak se dítě vyvíjí, tak si musíme klást další otázku. Upravuje si ale rodič podmínky pro převzetí dítěte do péče? Pokud ano, pak dříve či později by mělo dojít k předání dítěte zpátky do péče rodičů. Když rodič nechce pečovat o dítě, pak tedy je potřeba zjistit, jestli je v rodině jiná blízká osoba, která má podmínky pro převzetí péče o dítě. Když je, pak si může tato osoba podat k soudu návrh, aby jí dítě bylo svěřeno. Pokud taková osoba není, pak je potřeba zjistit, jestli rodič dá souhlas s osvojením. Pokud ho dá, tak otec ho může dát ihned, ale matka až po 6 týdnech od narození dítěte. Pak tam ještě plyne lhůta pro odvolání souhlasu, která je opět 3 měsíce. A když tato lhůta uplyne, dítě může směřovat do osvojení. V České republice nyní bývá i jiná praxe, že dítě v tomto procesu už bývá svěřeno do péče budoucích osvojitelů ve chvíli, kdy není jisté, zda ještě rodič třeba si něco nerozmyslí, ale toto riziko už podstupují budoucí osvojitelé, protože stojí o to, aby dítě měli dříve, nejlépe z porodnice, a nedostali dítě až po uplynutí všech lhůt. Když rodič souhlas s osvojením nedá, pak je potřeba zjistit, jestli projevuje tedy o dítě zájem. Pokud zájem projevuje, ten scénář už jsme si ukázali, pokud neprojevuje, pak se znova ptáme tedy, jestli je v rodině nějaká blízká osoba, která by převzala péči, a nebo
pak tedy čekáme na to, jestli uplynou 3 měsíce od posledního projeveného zájmu, a pokud rodič neprojevuje zájem, OSPOD může podat návrh na určení nezájmu, a to znamená, že dítě bude možné na základě tohoto rozhodnutí soudu osvojit i bez souhlasu rodičů. V případě, že by se pro dítě nenašli osvojitelé v České republice po dobu 6 měsíců od chvíle, kdy dítě bylo právně volné k osvojení, pak je možné oslovit Úřad pro mezinárodně právní ochranu dětí a dítě může směřovat do mezinárodního osvojení. Další variantou je, že rodič sice zájem projevuje, chodí na kontakty, ale neupravuje si podmínky nebo případně neupravuje si všechny podmínky, které jsou klíčové pro převzetí péče, nebo si je neupravuje včas. Pak se znova ptáme, jestli v rodině je nějaká blízká osoba, která by převzala péči o dítě. A pokud není, tak pak je potřeba začít vyhledávat už ne osvojitele, protože dítě nebude právně volné, pokud rodič projevuje zájem, ale pěstounskou rodinu, která je zprostředkována krajským úřadem. Pokud krajský úřad takovou rodinu najde, tak je možné, aby dítě bylo do pěstounské péče svěřeno. Pokud ji nenajde, vzniká velmi obtížná situace, kdy některé úřady občas tlačí i na přechodné pěstouny, aby si buď dítě nechali déle, anebo aby nakonec se rozhodli stát se oni sami dlouhodobými pěstouny pro dítě. V tomto bloku není účelem tuto otázku zpracovat, takže se rovnou dostaneme k poslední poznámce, že pokud se tedy pěstounská rodina nenajde a přechodní pěstouni nepřevezmou dítě do péče, tak pak je potřeba připravit celou pěstounskou rodinu, včetně dítěte, na to, že dítě přejde do ústavní péče. Celý tento graf je k dispozici, takže pokud byste ho chtěli mít čistě takhle kompletně už udělaný jako obrázek, můžete si mi o něj napsat. Jinak si můžete dokola v každém příběhu dítěte pouštět tuto prezentaci, abyste se ve lhůtách zorientovali. Přeju vám hodně štěstí a kdybyste potřebovali, nestyďte se, nebojte se, vidíte sami, jak složité to je, takže vám velmi ráda pomůžu a navedu vás, jak se ve všech těchto variantách vyznat. Mějte krásné dny.